Dobrý. Funguje nám to nějak? Běháme. Tak já doufám, že po velkých komplikacích, které tady teď nějakou chvíli byly, takže už snad jsme online. Takže, jako vždycky, já vás tady chci přivítat, já jsem Alfred, tohle to je stream Bohemiairsoft, na což jste asi přišli, protože u toho příspěvku na Facebooku je to asi jasně patrný. Každopádně jsme tady opět po 14 dnech. Těch 14 dní bylo záměrných, protože jsme zhodnotili, že ono dávat vám obsah každý týden je poněkud složitý a zase nechceme se moc rychle vyčerpat, takže tyhle ty streamy budou každých 14 dní. O to zajímavější bude obsah, který máme v plánu, tam nějaký zajímavý věci, možná se podíváme i ven, ale to si necháme, až bude hezčí. Kdo z vás kouká teď z okna, tak musí zhodnotit, že dneska byl krásný den, bylo fajn, bylo pěkně. Já myslím, že ideální příležitost se potom podívat třeba, jak to vypadá u nás nahoře na střeše, ale to si necháme na příště. Zatím jsme ještě furt tady v naší potemnělé uzavřené prodejně, kde máme jako vždy hromadu zbraní na ukázku. Nicméně stejně jako vždycky si ukážeme jenom pár z nich. Samozřejmě pořád platí, pokud máte nějaké dotazy, ptejte se. Já si tady zkusím sám nažhavit tablet, abych viděl, na co se budete ptát. Protože tady ten stream je hlavně o vás, abyste se mohli ptát na vaše dotazy. Tak, já se vidím, Ježišmarja, já se vidím. Dobře, koukneme ještě na komentáře. Koukneme, moment, asi tady musíme se stlumit, to je klasika. Tak, no. Úplně na ten začátek. Všechny velké akce jsou téměř za námi, zbývá před Bohemiairsoft poslední velká akce a to je Border War. Rád bych vás na ní poznal, ale registrace už jste propásli, takže jako co. Na stranu druhou opět tu akci zmiňuji čistě proto, protože je to prostě největší akce v Evropě, která se koná. A koná se u nás. Je to velká airsoftová akce, je to velký milsim, není to úplně pro každýho, nicméně my máme tu čest tam nejenom prodávat naše zboží a našich dodavatelů, ale máme tam otevřený i servis. Já hádám, že Míša se na ten servis hrozně moc těší, protože, no. Jo, protože přiznám se, co já vím, tam se opraví takové věci za ty 3 dny té akce, které jako tady se někdy neopraví za... No, jsou to hlavně šibeniční termíny, protože když vám umře zbraň uprostřed akce a jste 1000 km od domova, no, tak potřebujete, aby to bylo opravený rychle. No, každopádně na ten Border War, tam se podíváme, najdete nás, budeme z toho postovat nějaké fotky. Doufám, že se nám z toho povede udělat nějaký malinký stream, jenom abyste to viděli pro tu představu a snad vás to zaujme a třeba nakopne se ty akce zúčastnit příští rok, ačkoliv tato akce není koncipovaná pro Čechy, je to prostě mezinárodní akce, hlavně pro cizince, mluví se tam jenom anglicky, takže je tam potřeba nějaká rezerva, ale určitě doporučuji, koukněte na ní, koukněte na fotky z minulého roku a tak dále. No, já myslím, že povídání o Border Waru bylo až a myslím si, že byste se mohli podívat na nějakou první recenzi. Úplně na začátek jsem se rozhodl, že půjdeme s něčím, jak se říká, budgetovým, to znamená s něčím levným. Na ten začátek jsem vzal moji nejméně oblíbenou M4-ku. Kdo z vás mě zná, ví, že M4-ky moc nemusím, každopádně i s tímto velkým opovržením musím uznat, že některé ty M4-ky se povedly, minimálně co se týče té výrobní části. Tohle konkrétně je JGV4A1, to znamená je to JGčko, což je hongkongská značka, jak vidíte, já doufám, že už mám ji zaostřenou už nějak. Jo. Musím si dát pozor, že já když ji přiblížím dál, blíž, tak buď není vidět, anebo z ní vidíte úplný houby. A já se dám blíž pod zdroj světla, je to lepší? Jo. Je to mnohem lepší? Výborně. Tak, jak vidíte tuhle tu obludku, tak na dílku má podstatně něco přes půl metru se zasunutou opažbou, když ji prodloužíte, má to nějaký 80 čísel. Co je na této zbraní asi takový nejméně překvapivý je to, že je to samozřejmě poctivý celokov. Poctivý celokov je hodně relativní, uvážíme-li, z čeho se dnešní celokovový airsoftový zbraně vyrábí. Každopádně, tahle ta zbraň má samozřejmě všechny ty části, které byste očekávali. To znamená vodící rám pažby, má to samozřejmě i to tělo, nosní ucho, který se dá odejmout,
vnější hlaveň, taky kovová muška, lidí, všechno je v podstatě kovový. A samozřejmě kovový je i tenhle ten zásobník. Tenhle ten zásobník je přistaraný točák, nic zajímavého, nic special. Co se týče vnitřku, máme tady samozřejmě, a podíváme se, je tam moment, a se podívám, podíváme se na hal. Ano, máme tady i kovový hop-up, jo? Má to i záchyt závěru, když natáhnete, vidíte, krásně se to pohlo. Takový výhozí okénko, prostě je to, čemu se dneska říká celko. Proč zmiňuji tuhle tu V4? Tahle ta V4 reprezentuje v podstatě to, co já nemám rád v té nejčistší podobě. Ne, je to M4. Je to úplně základní. Nenajdete na ní žádný taktický super předpažbí, nenajdete na ní žádnou krajinovou pažbu, nic special. Jo, má to standardní dílku, obyčejný oříšek na konci. Jo, samozřejmě můžete, když to tady odmontuju ze zádu, tak pod tím nosným uchem vidíte tu pěknou kovovou ryslištu, takže můžete sem dát nějaký kolimátor, cokoliv. Jo. Na druhé straně zase popruh, uchycení na trojbodový popruh. Samozřejmě můžete tam dát i klasický dvojboďák, je otázka na vás, co nosíte. Tahle ta zbraně zajímavá právě v tom, jak je jednoduchá, jak je obyčejná. Jestliže si chcete pořídit zbraň, abyste měli na Airsoft a rovnou začali hrát, tohle to je pro vás. Cena této zbraně je totiž nějakých 4480, zkrátka 4500. Za 4500 dostanete plnohodnotnou elektriku, kde máte slušný základní vnitřek a střílí to nějakých 125 metrů za sekundu se základníma 0,2 kuličkama. Což není úplně špatný na základ, protože se to vyrovná v podstatě jakýkoliv jiný značkový zbraní. Uvážíme-li délku hlavně, která je tak nějak normální, není to vůbec špatný kup do takový té první fáze. Rozhodně fanoušci Američanů, takových těch, řekněme, ty 90. léta, počátek roku 2000, je to podle mě dobrá volba. V dnešní době už by člověk zhodnotil, že tahle zbraň je příliš strohá. Samozřejmě, na vršek byste si dali nějaký kolimátor, dopředu se dá dokoupit montážní lišta, na ní taktická rukojeť. Jste-li opravdu movití a rádi experimentujete, dá se si sundat předpažbí, do kterého se dává baterie a můžete se odměnit nějaký jiný, nějaký MacPool, cokoliv. Pažba, opět, nemusíte mít tuhle, můžete mít prostě nějakou pěknou, já to tady zkusím, indat, jde, tak, kde máte trubku, můžete tam dát nějakou, zase nějaký MacPool, Crane, ten je hodně populární, všechno se dá. Vnitřek tvoří zesílený MechaBox verze 2, a to musím říct, že sice není nejlepší MechaBox ze všech na světě, na snadu to zesílení opravdu dovoluje, aby ta zbraň nějakou tu 120 prostě dlouhodobě vydržela. Jo? Samozřejmě, ty díly nejsou nejlepší, na druhou stranu je to stále zbraň za 4500. To znamená, chce-li vaše ratolest, váš kamarád, vaše přítelkyně, babička a všichni pak vzájemně z Kývu, tak chcete-li začít, tohle je zbraň určitě pro vás. Tak, já ji dám, zkusím dát dohromady, aby mě tady kluci z prodeje nepomluvili, že ty zbraně tady nechám takhle rozebíraný. Tak, tady namontujeme nosní ucho, jak vidíte, je to všechno hodně jednoduchý. Mimochodem, lišta se dá namontovat i na to nosní ucho. Jo, sem, tady je takhle díra, otvor a můžete dát lištu normálně semka nahoru. Je potřeba jenom myslet na to, že už to může být hodně vysoko, to znamená vy opravdu při té střelbě, když potom koukáte, tak nekoukáte takhle nízko, ale musíte mít potom tu hlavu mnohem vejš, což samozřejmě zvyšuje váš profil při boji. No, nicméně, aby jsme tady tak nějak moc nemachrovali se západníma zbraněma, hádám, že fanoušci té druhé strany, té méně demokratičtější polokoule, i když ono je to hodně subjektivní v dnešní době, určitě chtějí něco klasičtějšího. A něco hodně klasického je samozřejmě prach z prostý obyčejný AKčko. No, a tady světlo, asi tady posunu to. Je tady oči, je to trošku lepší světlo? Yeah. Já doufám, že jo. To, co tady vidíte, je v podstatě standardní AK-74, kterou vyrobil Classic Army. No, nebudu lhát, typově je tenhle ten model už docela starý. Musím říct, že tenhle ten model se objevil už někdy... A já to vím. Já vím, kdy se tenhle ten model objevil. A víte to vy? Dám si takovou
Minule jsme měli soutěž, byla to docela legrace, pojďme si dát soutěž. Otázka, moje otázka bude znít, kdy se poprvé objevily AK-74 od Classic Army. Dám nápovědu, ten první model byla ta SLR-105A1, taková ta černá s plastovým pažbením. Kdy se objevil tenhle ten první model na trhu? Jo? Můžu poradit, objevil se shodně na trhu jak v nabídce Bohemia Airsoft, tak i vůbec ve světě. Já ukážu, o co bychom si teď zasoutěžili, než vůbec začnete hledat. Na ten začátek bychom zvolili něco takového. Dám něco jednoduchého. Mám tady takovouhle pěknou čepici od ICSka. To je jedna ta. K tomu přihodím jednu nášivku od ICSka. A ještě jednu nášivku od ICSka. Takže jestli z vás někdo chce tohleto vyhrát, tak čekám na první správnou odpověď, kdy se objevily na trhu AKčka od Classic Army. No, jako vždycky výherce oznámíme až po ukončení streamu. Jo? Já si budu koukat, kdo z vás to napsal první. Chci znát rok. Jo? Chci znát rok, kdo první napíše rok, má u mě body. Tak, ale vrátíme se zpátky k tomu AKčku. Tahle ta verze konkrétně je celokovová a co je na tom úžasný, že je vyráběna převážně z ocele. Ano, určitě si pamatujete, jak jsem tady naposledy pěl básně o LCTčkových AKčkách, tak Classic Army s ocelovým tělem přišlo mnohem dřív, výrazně dřív, vezmeme-li to tak. Jo, máme tady kovový tělo, vnější hlaveň, pažba, taky plech, jo, tady ty středový díly, ten je taky normálně ocelový, koukám, že dokonce možná litej a frézovaný, opravdu vážně pěkně. Tady ty AKčka byly svýho času jediná varianta pro AK-74. Tenhle ten CAčkovej kalach je jedna z těch posledních verzí, ta zkrácená, protože první se byla ta dlouhá černá. Můžu vám říct, že krátce na to, přesně rok po tom, co se objevil tento kalach, tak se objevilo ICSO a VFCčko a rok po nich vydala svůj model i Tokio Marui. No. Co by se dalo říci? Uvnitř máme trojkový mechabox. Ten trojkový mechabox je samozřejmě odolný a vydrží rozhodně mnohem více než dvojka. V základu tohleta zbraň střílí opět nějaký 125 metrů za sekundu, takže je zcela srovnatelná s tím JGčkem. Vnitřek je oždibec kvalitnější, ale jako většina, nikoliv všechny značkové zbraně, je tam ještě furt prostor ke zlepšení těch vnitřních dílů, nebudeme to hanit. Máme tady krásný opak, na který vůbec nevidím, musím se jak podívat. Jo, uvnitř je základní plastový hop-up, mám osvědčeno, funguje dobře, já jsem měl tu 74 taky dlouho, nebyl s ní problém. Zásobník je na nějakých 550 ran, opět vysokokapacitní, CAčko bylo jedna z prvních značek, která dávala vysokokapacitní zásobníky, ale pokud chcete tlačáky, i ty tlačáky jsou v nabídce. Vepředu ocelový ořech, skutečný dřevo, musím říct, že je to příjemný pocit držet v ruce něco, chtěl jsem říct teplýho, ale to zní hodně blbě. Nicméně je příjemné držet v ruce něco měkkého, to před pažbí je fajn. Ukončeme to. Pažba je samozřejmě sklopná. Tady vzadu zmáčknete, zháknete, držíte to tady vepředu. Je to super zbraně na CQBčko. Originálně ty zbraně byly dělané hlavně pro, buď to pro turbospeciály, anebo pro osádky řidičů a jiných vozidel, tanků, raketometů a všeho. Je to skladný, dáte to všude. A můžu říct, že s jednobodovým popruhem, když to potom máte, tak je to opravdu taková zbraň, že jste s ní hrozně pohyblivý. No, jak můžete vidět, Mechabox už je nejmodernější verze. Ta trojka je, tuším, že z roku 2014. Disponuje ocelovým trnem s rychlou výměnou pružiny. Nevím, jak moc je to na tom záběru z detailu vidět. Nicméně tady můžete vidět, že to dám blíž trošku. To dám zkusíme takhle. Vidím to. Jo, tady vidíte, je tam ta rychlou výměna. Opět, je to jeden z těch, jak jsem říkal, marketingových figů všech výrobců rozhodových zbraní. Jo? Máme Mechabox s rychlou výměnou pružiny. Kupujte naše zbraně s rychlou výměnou pružiny. No, jak jste si všimli, tak asi těžko v tomhle stavu vyndáte tu pružinu nějak rychle. Stejně musíte tu zbraň nějakou formou rozebrat. To je u 90% zbraní. Na stranu druhou furt nemusíte ten Mechabox celý rozebírat, což dost lidí ocení. Mířidla jsou jednoduchý, prakticky neseřiditelný, tohle to je kropidlo prostě na blízko.
Osobně nějaký stalker nebo nějaký sověty určitě bych do toho šel. Tyhle ty zbraně jsou populární dneška. Na ten airsoft, velká kapacita zásobníku, slušný výkon. Samozřejmě je to CAčko, je to celý z ocele, takže já tam mám podpsanou cenu kolik? 6800, necelý 6800 ve standardní záruce. To znamená, pokud vás to zaujalo, chcete to mít i s tím originálním ražením, který je teda ale už upravený pro samozřejmě softovou verzi a hlavně pro licenčního výrobce. Já se teď podívám, nevím, jestli je to vidět. Krebs Custom Incorporated Illinois, takže je to v podstatě americké ražení ruské zbraně. No, tak, připomínám, soutěžíme o čepici a o nášivky, o to, kdo mi první řekne, v jakém roce se poprvé objevily AK-74 od Classic Army, který byly úplně první. No, tak. Nyní tak následuje takové to klasické okénko, kdybychom si měli říct, co pro vás Bohemia Airsoft přichystal nového. V praxi to zase moc není. Furt to ještě přidáme na internet, mohli jste si teď něčeho všimnout. Přidali jsme opravdu velký kvantum různých zásobníků, ještě nás tam čeká spousta příslušenství od LCTčka a dalších výrobců, ještě je furt toho hodně, furt jsme ještě nerozklidili a dali dokupy celý čínský kontejner, takže máte se ještě furt na co těšit. Nicméně asi největší novinkou je to, co pro nás zákazníci poptávali nejdíl. A tím jsou boty a obuv. Ano, přiznám se, když jsme přemýšleli, jakou značku bot zavíst, bylo to hodně složité. Nakonec jsme zvolili tu nejjednodušší, nejpraktičtější cestu. Mohli jsme samozřejmě zvolit spoustu hodně high-endových a drahých a předražených bot různých divných výrobců, od kterých bychom je těžko získávali, hlavně na velikostech. Nebo jsme mohli jít zase do něčeho hrozně levného, obyčejného a s takovým různým původem, hodně komerční, a to jsme se nechtěli kvůli vám. Takže jsme zvolili v podstatě něco, co je schopný pojmout obojí dvojí. A tím bude, já nevím, jestli to bude vidět. Čka, tady to dáme. Jo, nevím, ne, tak druhej. Tak. Tada. Tak, teď čekám tu hitu. O, prabos, oni dováží prabos, bože, armáda, tohleto, tamhleto, všechno. Já to chápu. Já to chápu, všichni jsme přečetli spoustu novin a všichni tomu hrozně moc rozumíme víc než výrobce armáda. Nicméně, tohleto je standardní sortiment Prabosu, který my tady teď budeme mít v podstatě ve větší míře, budeme mít všechny velikosti. A musím říct, co jsme koukali na ty boty, co všeobecně, když se zhrnutí jako jejich exportní úspěchy a to, kolik lidí ty boty stále používá, jsou to prostě dobrý boty a jsou oblíbený. Teď tady v ruce zrovna mám jednu takovou úplně, když bych měl navnadit, tohle je úplně nejobyčejnější bota. Chcete obyčejnou jednoduchou vysokou botu, je to to nejobyčejnější, co Prabos nabízí, nějakých 1500 korun. Nebudu vám tady tvrdit, co je všechno hyper, super, mega. Prabos stejně tak jako všichni moderní výrobci nabízí samozřejmě boty s Gore-Texem, s Vibram, různé vložky a tak dále, co se mi hodně líbí, že u všech bot je už v základu vložka do bot. Někomu se to zdá jako nesmysl, ale musím říct, že spousta lidí to ocení. Jestli chcete něco na letní tábor nebo prostě mít nějakou botu, tahle ta úplně nejobyčejnější varianta je pro vás. Když byste chtěli něco takového víc trekovějšího, víc prostě do terénu, tahle ta bota už je výrazně dražší, dvakrát. Jo, je dvojnásobně dražší, nebudu vám to říct, jak se všechny ty modely jmenujou. Za A máme chvíli, za B já nebudu to vidět, že jsem nějaký velký expert na boty. Na stranu druhou, s těma botama už jsem si taky něco nablbnul, taky jsem Relesos vyzkoušel a já do dneška v podstatě z té běžný lény, co Prabos nabízí, do dneška boty mám. Teď zrovna na sobě je nemám, ale to je proto, že si je šetřím do terénu, protože na co bych se jako pařil v velkých botách, které překvapivě jsou, jako musím říct, lehký a vzdušný, ale pořídil jsem si hezký džungly a z těch mám radost. No. Samozřejmě máme tady úplně takové ty nejvíc high-end, kdybyste chtěli, to jsou samozřejmě Gore-Texové boty. Klasická, vysoká bota. Někdo miluje Gore-Tex, někdo ho nemá rád, někdo říká, že se tomu pařejí nohy. Nebudu vám tady dělat zase tak velký teleshopping. Ať jste příznivci té či oné skupiny, pro oba dva máme. Jo?
To znamená, nově od toho Prabosu bude mít v podstatě všechno, co vás napadne, co nebudeme mít, můžeme zkusit normálně doobjednat, není problém, máme všechny velikosti. Troufám si tedy, že máme i dost jako malých velikostí, jako třeba i pro děcka, kdybyste chtěli. Takže to je asi největší novinka. Takovou druhou zajímavostí bych mohl v podstatě zmínit, že nám ještě k tomu došly samozřejmě všechny jako takový ty krémy, tkaníčky od bot. Ať se to nezdá, zákazníci se nás fakt hodně dlouho ptali, jestli budeme mít nějaký boty, většinou jestli budeme mít nějaký pořádný boty, něco lepšího. My jsme opustili značku Magnum, kterou jsme tady měli docela dlouho. Tam to bylo úplně strašný s těma dodávkama, tím vás nebudu zatěžovat, prostě hrozně se čekalo. Tady to český výrobce, je to všechno kompletně vyráběné v Čechách, poctivě českýma rukama. Není to žádný dovoz z Tajvanu, prostě není to Adidas bota, na který jsou tři proužky. Tohle to je prostě Made in Czech Republic. Takže chcete-li kvalitní botu, už ji u nás taky najdete. Což je podle mě pro nás přínos. Tak, já se podívám, jestli máme nějaký dotazy. Aby jsme se přesunuli tady od té prach zprosté, prach bídné komerce, kterou tady předvádím. Přiznám se, já jsem dneska ten s tím vůbec dělat nechtěl. Vůbec se mi nechtělo. Ani nevím proč. Prostě dneska to nebyl takový ten drive. Na druhou stranu zhodnotil jsem, že když už jsme se do toho pustili, tak jedna soutěž je málo, takže vás čekají ještě další dvě soutěže. A myslím si, že dneska bychom si určitě mohli i z něčeho zastřílet. Zase. Vyzkouším si totiž jednu takovou věc, která hodně zákazníků zajímá, ale o tom až za chvíli. A právě teď byla komerční pauza, abych si odskočil na záchod, ale budu to muset vydržet s váma. No, Míšo, máme tam nějaký příspěvky, který nějaký vidíš, něco? Objevuje se nám tam? Byly tam dotazy ohledně AK-74, jako na přesnost, oproti dlouhýmu. Mm-hmm. Tam si myslím, že to rádobě zanedbatelný. Přesně tak, rozptyl nebo nějaká celková přesnost u těch airsoftových zbraní, pokud opravdu tam ten rozdíl mezi těma hlavněma není opravdu hodně markantní, to sučko má jen nepatrně větší jako rozptyl. Jo, ještě něco tam je? Tam bylo spousta odpovědí, no. Spousta odpovědí. Já si vyberu. A pokud jste už odpověděli, vyzkoušeli jste všechny možnosti, co jste chtěli, tak by možná stálo za to, nahodíme tam ještě jednu tu soutěž, aby to bylo takový jako intenzivnější. Protože můj tablet funguje hrozně rychle. Tak, já tady mám ještě něco. Předtím jsme měli ICSO a aby to nevypadalo, že furt propagujeme jako furt jednu a tu samou značku, máme tady i něco od GGčka. Jestli budete mít zájem o takovýhle pěkný karty, tak samozřejmě víte, jsou to klasický pokrový karty, jsou tam dokonce nějaký žolíky. Jako kdybyste jo chtěli, jako možná bych tam našel ještě jeden pakl, ale zatím budeme soutěžit tenhle ten. Dáme k tomu samozřejmě klasickou nášivku a co se mi hrozně líbí, GGčko má nášivku i s naší vlajkou. A musím říct, že jako prostě to zahřeje u srdce. Přiznám se, netuším, jak je na tom ICS, jestli něco takového mají, by tě mám rád, ale tohle to má jen GGčko. Takže, no a vás se zajímá, jak tohle to můžete získat. Je to velmi jednoduché. Teď jsme naposledy naskladnili velké množství zásobníků od LCTčka. To je super, co? Tam můžete vyhrát žičičku, když se budete zajímat o LCTčko. Tomu se říká marketing. Každopádně můžete se podívat na náš e-shop a já chci vědět, kolik typů zásobníků pro AK od LCT jsme celkově naskladnili. Jo? Teď do dnešního data, do dneška, kolik typů LCTčkových zásobníků od AK jsme naskladnili. Pozor, je tam jeden malinký drobný chyták, uvidíme, kdo z vás si ho všimne. Není to tak jednoduché, jak to na první pohled vypadá. Takže nejjednodušší je, zčekujte náš e-shop a uvidíte. Jako vždycky výhru si buď budete moct převzít tady přímo osobně, anebo vám pošleme s nějakou vaší objednávku, když si od nás něco objednáte. No. Tak, tím bychom měli tohle, to dáme stranou. No. Tak. Máme tady nějaké dotazy, příspěvky, informace, žádný obsah. Máme tam ještě nějaký další dotaz, Míšo? Spíš odpovědi, spousta odpovědí, to by mě zajímalo. Řekni mi jenom tak náhodně nějaký, co tam je za ty.
Teď tam bylo 6, 3. Ne. Máme a víc. Potom určitě tam bylo 2000, na předchozí otázku 2005. Tyhle ty mě tak uvízly v hlavě. Jako jdou správným směrem, jdou správným směrem. Nebudu říkat přesně co a jak, protože samozřejmě já to všem řeknu úplně na konci, aby měli všichni šanci doufat, že něco vyhrajou. Ten tablet prostě nejede, to je technika prostě tohoto. No, podívám se, co tady máme dále. Koukneme se něco hezkýho. To zase M4 uznává. No, ale. Kdo z vás zná tuhletu obludu? No, povězte. Půjdu se takhle dál. Jestli možná uděláme trochu místo. Dáme pryč jednu M4, dáme pryč jedno AK a vyměníme ho za tohle. Tak. Kdo z vás to nepoznal, tak tohle to je klasická M4 od APS v celé netypickém provedení. Samozřejmě, protože je licencovaná firmou Bar Tactical, což je jedna z těch mnoha amerických malých firm, která prostě vyrábí svoje modifikace M4, který považuji za velmi originální a svět nikdy neviděl, ačkoliv víte, že tohle to už před nima dělalo 10 lidí. Což, co se dá dělat, takový jsou dneska trendy. Tahle ta verze konkrétně je sportovní varianta, která je určená primárně pro soutěž tří zbraní. Já nevím, jak se to v češtině do dneška jmenuje, ale myslím, že se taky jmenuje jak soutěž tří zbraní. V angličtině je to něco jako three gun competition. A celá ta disciplína funguje na tom, že máte útočnou pušku, brokovnici a pistoli. Tyhle ty výrazné zbraně jsou od toho, aby prostě všichni koukali na vás. Ano. Tohle to je prostě jako jsou závodní prostě barvení závodních aut, aby vy jste byli středem reflektoru. Takže pokud chcete, aby uprostřed toho hustého a zeleného lesa někdo koukal právě po vás, tohle to je ta správná volba. Abych si z toho zase nedělal na tak legraci. Základ tvoří klasická M4. Pokud si pamatujete, měli jsme tady v předchozích streamech nějaký čtyřky a faktem je, že uvnitř je to stále to stejné, co se týče APS-a. To znamená Silver Edge Mechabox, slušný vnitřek, výkon nějakých 125 metrů za sekundu, samozřejmě, jelikož je to sportovní zbraň, tak je dimenzovaná, aby mohl ovládat levák i pravák, to znamená, aby mohl přebíjet levák a pravák, to znamená, buď tady má prstem, anebo jestli jste zvyklí klasicky takhle palcem, což je hezké, ale pro levák ničemu. Přepínání pouze na jedné straně a velmi moderní taktická rovná spoušť. Té spouště prý mají zlepšovat odezvu, zrychlovat vaše střelecké schopnosti a prostě celkově plus jedna k rychlosti. Jestli to tak je, netuším. Já jsem člověk, který vyrůstal na pistolích typu Beretta s dlouhým chodem spouště a nějak mi to někde zásadně nepřišlo. Jako každá M4, i tahle je velmi modulární. Jak vidíte, má to jeden dlouhatánský rail na vrchní části. Takhle ukážu. A velmi populární keymod pažbení po obou stranách. Pokud jste to náhodou nevěděli, tak technologie keymod pažbení a celkově uchycení je jedna z mála technologií, kterou jí tvůrci, a vím, že jsem určitě znal jméno a teď se jim vzpomenu, každopádně její tvůrci, což byli určitě Američani, dali v podstatě k dispozici zdarma. Opravdu, kdokoliv z vás, kdo si bude dělat zbraň, vyrobí, tak tenhle ten mechanismus může použít a může používat tohleto uchycení, aniž by mu hrozil jakýkoliv právnický postih. Musím říct, že jestli někdo chtěl přispět něčím dobrým k rozvoji prostě zbraní, tohle to je velmi milý příspěvek, ačkoliv keymody jsou spíše populární pro civilní střelce, nikoliv ostré. V základu jsou dodávány celkem 3 montážní lišty. Jednu máte tady, druhou tady a třetí tady. U jedné z těch lišt je dokonce oko pro QD popruh, teda pro QD oko na popruh. To je taky součástí balení, máme ho tady vzadu v pažbě a můžete si dát tady, jo, to klasika, je to super. Osobně do dneška těm očkům moc nevěřím. Nikdy jsem neviděl nikoho, komu by upadlo, ale já se toho prostě bojím. Přesně pro ty lidi, jako jsem já, můžete najít vzadu takovýhle uchycení, klasický ocelový oko na popruh, jo. Máte jistotu, že to prostě něco vydrží, že to unese a nemusíte jako já žít v nějaký byť neopodstatněný paranoji. No, tak. Vzadu klasická keymod pažba, spousta poloh, tady píšou dokonce 6, natahovací páka závěru. Jo.
Jak vidíte, je to tady všude různě chromovaný, zlacený. Ta červená metalíza je fakt uchvatná. Mně se hrozně moc líbí, věřím tomu, že na tom videu to úplně nevynikne, ale je to fakt pecka. Pokud si dobře vzpomínám, dá se zachytit i závěr. Můžete to takhle povolit. Samozřejmě kovový mechabox, kovový hop-up, trojka, rychlou výměna pružiny, všechny tyhle ty věci, baterie se dává do zadního pohřbení. Je fakt, že tohle je drahý kousek. Tenhle ten kousek stojí nějakých zhruba, mám to tam napsaný, 7000. No, 7800, je mi líto. Chcete mít zajímavou, hezkou originální zbraň, nic jiného nezbývá než tohle. Tak, no, a to byl můj příspěvek do diskuze M4. Slibuji, dneska už o M4 nepadne ani slovo. Naopak, já bych tady chtěl rozvolnit takovou jinou, asi tady podívám, máme čas. Tak, já bych tady chtěl rozvolnit trochu jinou polemiku. V poslední době se nám v Airsoftu rozmohl takový nešvar. A tím nešvarem jsou prasokvéry. Ano, je to tak. Prasokvéry jsou mezi námi. A někteří z vás, kteří sledují, je jistě vlastní. A většina z vás, kteří je vlastní, jistě tvrdí, já mám rozum. Já vím, jak s ním pracovat. Já vám všem věřím, že máte vlajku naší stránku, sledujete nás, ty naši zákazníci, takže naši zákazníci nemůžou být špatní a musí být logicky dobrý. Ale pak jsou tady ostatní zákazníci a ti jsou jistě špatní. Ne, dělám srdgraci, teď to přeháním. V poslední době velmi častým a diskutovaným tématem jsou limity výkonů na airsoftových akcích. V počátcích airsoftu, který vznikal v podstatě v Japonsku, tak airsoft zpočátku nějaký limity neměl, protože ty zbraně nejdřív neuměly moc dobře střílet. Pak začaly umět střílet velmi moc dobře a potom začaly střílet zase nějak jako pro lidi. Běžný výkon airsoftový zbraně v Japonsku je okolo 90 metrů za sekundu. Odpovídá to filozofii hřišť. Podobný výkon je hodně obvyklý i v západních zemích, jako je Anglie, Francie. Jo, tam jsou ty výkony hodně podobní, je to většinou maximálně těm 120-130 metrům za sekundu. Oni to tam samozřejmě počítají v FPSkách, ale to jsou země jako Itálie, kde je to třeba daný jeden joule, někde se to měří podle metrů, někde podle joule, podle FPSek, ale ty limity jsou furt opravdu, fakt vám nelžu, do těch cirka 120 metrů za sekundu. Na východ od nás tam žádný limity nejsou. Paradoxně, airsoftové komunity se tam dokázali sjednotit a nastavit si nějaké pravidla. Hodně z vás si teď říká, jistě, prospívá to bezpečnosti a tak dále, blablá, a lidi se nezraní a víc přiznávají. Ano, zlaté staré pravidlo říká airsoftové, čím dál dostřelíš, tím více lidí ti nepřizná. A je to pravda, s 90 pružinou, kde opravdu na toho člověka fakt vidíte docela dobře a ještě vidíte tu kuličku, tak to není problém. Na druhou stranu, kdo z vás se zajímal o to, co dokáže vnímat lidské oko, tak někomu na 60 metrů tvrdit, že jste viděl, kam letí kulička, to jako myslím, že úplně jako se nedá. Mohli zase nějaký zvuk. Každopádně v tomhletom ohledu musím říct, že na tom východě ty komunity se dobře sjednotily. Dám příklad třeba Rusko, myslím, že jsou to i Maďaři, tam prostě se udělali velikánský organizace, ne třeba i oficiální, ale určitý napsaný pravidla a dodržují se normy ty zbraní. Někde je to daný, že prostě zbraně do tolika a dál to neřešíme, ale ve většině je to daný kategorií zbraní. To znamená útoční pušky, nějaký výkon, kulomety o něco vyšší, nejvyšší odstřelovačky. Teď se tam do toho mixuje to HPAčko, to je trošku problém, protože to funguje trošku jinak, ale je to to. Ale v naší české kotlině, dámy a pánové, nemáme ani jedno z toho. Nemáme ani zákonem stanovený nějaký limit, jako jsou na západě, ale naše komunita se nedokázala žádnou formou ani sjednotit jako na východě, aby jsme si stanovili nějaký pravidla. Proč mít vlastně vůbec výkon, jestli říkáte nějak jako regulovaný? Bezpečnost. Jako jo, hodí se to. Jo, bolí to trochu mít dostat stovkou, 120, než 150, 160. Na stranu druhou, já bych vám lhal, kdybych vám tvrdil, že si nemůžete ustřelit zub manuální pistolí, která střílí 60 metrů za sekundu. To se může stát i s takovou. Stalo se nám to na Genzík Zaraguji. Jo, všichni si to užili, ale i přesto tam jeden zub odlítnul kousek. Stává se. Nicméně, to riziko je samozřejmě menší. Hledně na to,
když mě někdo vyklopí na auto se stovkou, se 120, tak to přežiju rozhodně lépe, než s nějakou silnou pružinou. Ale dobře, pomineme bezpečnost. Spousta z vás říká, airsoft musí bolet, airsoft to je prostě, to je jako, to je military, to musí být jako reál. Tak jsou to modely zbraní, nevydrží ani jako reál, nehledně na to, že ani reálná zbraní to zase tolik nevydrží. Za druhý, proč by to mělo bolet? Přiznám se, když mi bylo tak 20, bylo mi docela fuk, že jsem šel dopředu do místnosti, neřešil jsem, to bylo mimochodem 10 let nazpět, jo. Před těmi 10 lety mi bylo úplně jedno. Nepotřebovali jsme mřížky, nepotřebovali jsme nic, šli jsme do baráku, šli jsme do toho prsama, bolelo to, mám z toho někdy jizvy do dneška. Ale brali jsme to, dalo se to nějak přežít. Člověk samozřejmě zestárne a co hůře začne chodit do práce a úplně nemůžete dorazit v některých stavech, jako tady mít otečkovaný v obličeji a vyražený zuby, není to úplně reprezentativní. Nehledně na to, že už si toho vlastního zdraví vážíte poněkud více. Takže v tomto ohledu je to mnohem lepší pro spoustu hráčů, především pro začátečníky. Protože svýho času platilo, že kdo měl výkonný kvér, musel mít na to hodně peněz. A proto těch upgradeů tolik nebylo. Ne každý na to měl. Dneska jsou ceny upgrade nízký a je to hned. No. Upgrade může mít každý, může to mít za pár korun. No. Co by ale mě zajímalo, a hodně by mě zajímalo právě váš názor. Názor vás hráčů. Nejenom to, jestli limity ano nebo ne. Protože ono říct limity ano, ne. Dá se hrozně snadno odmítnout a hrozně snadno přijmout. Ale nejenom my, jakožto organizátoři airsoftových akcí, ale i organizátoři jiných airsoftových akcí, nebudeme jmenovat, řeší už velmi dlouhou dobu, jak na ty limity. Možná si říkáte, že limity zbytečnost a tak dále, stále si myslíte, že tady je mnoho nesmysly, ale pro boha před 5-6 lety žádný organizátor o limitech nějak nepřemýšlel. Operace Zaragoza byla jedna z prvních akcí, která pro akci v celku velkého formátu zaváděla limity, které se na začátku akce měřily. A jenom co vím za letošek i za minulý rok, co je akcí, který přibývá, kde se ty limity začínají řešit a řešit a řešit. Nějaký důvod to asi má, jen by to organizátoři neřešili. Ale mě by zajímalo, jakou formou to řešit. Byl jeden nápad, a to mě přišlo docela zajímavý, řešit to podle typu munice ostré předlohy zbraně. To znamená 7,62, ať to má větší výkon, 5,56 menší, jo, a tak dále, a tak dále. Jo? Ano. Jenomže tam narážíme třeba na to, že už potom vlastnosti těch střel jsou různýho typu, vlastnosti těch zbraní mají taky trošku jiná funkce. Jo, když si vezmete, že některé ostřelovací pušky střílejí svým způsobem to stejné, co některé útoční pušky, respektive takový ty DMR a podobný, ale ty parametry jsou lepší, těžko říct. Ale je to jedna z variant. Druhá varianta, která se mi o dost víc líbí, je mít to podle typu zbraně. To znamená, útočná puška, ať má nějaký výkon. Ostřelovací puška, ať má třeba výkon nejvyšší. Někde mezi tím, ať jsou kulomety, pokud to bude opravdu kulomet. A nebude to, jako jsou 2,4,9 a podobné věci, což jsou v podstatě jenom automatické pušky, prostě lehký kulomety. Stejná ráže jako automatická puška a tak dále. My na zareagujete limity máme, aplikujeme je, držíme se jich, hlídáme je a od čím dál tím víc hráčů slyšíme, že by se jim líbilo, kdyby to bylo i na jiných akcích. Ano, na některých akcích už se objevují podobné limity, na jiných akcích se objevují jako taky limity, ale nepřijde mi to moc limitní. Je to na vás, na hráčích. Pamatujte si, že my všichni organizátoři se budeme orientovat podle toho, co chcete vy hráči. Ale vy hráči taky musíte projevit vůli a snažit se nějakým způsobem hrát. To znamená hrát tak, abyste nepotřebovali ten velký výkon. Spousta upgradeů vznikla proto, protože většina z vás je línejch jako čuně. Je jednodušší zakempit se za stromem a na 60 metrů to ostřelovat. Pak mě docela, abyste popoběhli 10 metrů a on sem dostřelí, já tam nechci. Když já jsem byl ještě mladší, než teď jsem, pořád jsem mladý, my jsme se naběhali. A věřím, že spousta softňáků mojí generace prostě si taky pamatujou. Když jste měl 90 pružin u Marujky, tak jste běhal a běhal jste jak motorová myš a bylo úplně jedno, jestli vám 45 nebo 20. Prostě jste běhal. V dnešní době tohle to vymizelo. Má to na zánásledek i menší zábavnost těch akcí. A to je právě dobrý na těch limitech. Zábavnost té akce. Člověk s ostřelovací puškou se nemusí bát maníka s MP5, že na něho dostřelí.
protože netuší, co si Maník s MP5-kou do toho dal. A že si pamatuju MP5-ky se 160-kou pružinou. Uznejte, je to úlet, jo? Aby se člověk, který pak má nějakého softového Beretta nebo něco takového, tak se bál vystřelit, protože ví, že on vystřelí jednu kuličku a pak bude vyklopený od MP5-ky. Takže já bych chtěl v tomhletom ohledu na tohleto konto začít takovouhle diskuzi, takovouhle zajímavou diskuzi na téma právě výkonu. Chtěli bychom slyšet váš názor. Pište nám do komentářů, pište na akce@airsoft.cz, jak vy si představujete výkony a limity na akcích. Líbilo by se vám, kdyby byly po celé republice nějaký limity, nemyslím státem daný, ale my, abychom se dohodli, protože čím dřív si to začneme regulovat my, tím později, to napadne někoho peč. A pokud chcete vidět, jak to může vypadat úplně nejhůř, stačí se podívat do sousedního Německa, jo? Máte tam malý výkony a není tam automatická střelba. Všechno střídí semi. A to ještě musí hrát jenom na uzavřených hřištích. Nebo jasně označených. My můžeme ještě všechno to, co jsme byli zvyklí před těma 15-20 lety. Ještě furt to můžeme a byla by škoda o to nepřijít, že s prvním průšvihem víte, jak to chodí. Jo? Tak. No, a už dost bylo mého otravného kecání a já si myslím, že je na čase to tady do toho finále trošku rozejbat. Já jsem si pro dnešek připravil speciální hosta, čistě proto, protože jsem vám samozřejmě chtěl odprezentovat nějakou pistoli a úplně nejlepší, že vám k tomu řekne někdo, kde je opravdu takové, bych to řekl, nejpovolenější. Takže já tady udělám prostor. A ještě připomenu, stále soutěžíme o čepici a nášivky od ICS a o karty od Žižička. První jedna otázka zněla, kdy se objevilo první airsoftové AK od Classic Army, AK-74, kdy, v kterém roce, dám nápovědu, objevilo se ve stejném roce i u nás na Bohemia Airsoft. A druhá otázka zněla, kolik různých typů zásobníků jsme naskladnili pro AKčka od LCT. Jo, kolik různých typů. Jak říkám, je to chyták, není to tak jednoduchý. Můžete čeknout náš e-shop. Co se týče těch AKček, myslím, že na Airsoft.cz je článek o historii airsoftového AK. Tam to je taky. Tak, no, nebudeme otálet. Další pistole, kterou vám chci představit, je pistole od ICS BLE. A kdo jiný vám může lépe představit, než Rik, kapitán ICS. Potleskáme. A zdar, já ti zdravím. Ahoj. Přines nám pistoli ukázat. Ty jsi připomněl jak v teleshoppingu, jo? Já jsem rád, že jsi dorazil. Co jsem pochopil, měl jsi dneska opravdu jako dost rušnej den. No. Máme tě tady tak jako trochu, tě máme, nemáme, moc jsi dneska tady nevyspal. Hodně práce jako kapitán ICS, je to zodpovědná funkce? No, všechno kolem airsoftu je vlastně odpovědný, pokud se jednáš s lidma a snaží se od toho něco sem přitáhnout nebo někam odjet. Je mi to jasný. No, já jsem původně úplně na začátku chtěl zvolit jenom pistoli od jiné konkurenční značky, ale nakonec, když jsem zjistil, že vlastně tady budeš, že svou okolností jsme se dneska potkat, tak jsem tě samozřejmě také zneužil. Takže bych chtěl, abys nám ukázal pistole BLE. Pistole BLE je od výrobce ICS a pravdou je, že vám chci ukázat především proto, protože jako jedna z mála dnešních plynovek se dá furt pořídit v ceně okolo 2 500. Můžeš nám říct z té pistole něco trochu blíže? Tak zajímavostí je, že pasuje, přestože to je model, který ve skutečnosti neexistuje, tak pasuje do pouzdra, do holstru od Glocka, celkem perfektně. Ovládací prvky jsou pro levák a pro praváka, jak uvolnění závěru, záchyt závěru, tak vlastně pojistka, uvolnění zásobníků je na levé i pravé straně. Stejně tak ten záchyt. Záchyt závěru je teda normálně funkční při prázdném zásobníku. Ano, to znamená stejný, co jakákoliv jiná plynovka. Ano, jo? Mělo by to tak být, takže uvidíme. Slyšel jsem, že bychom ji dneska mohli i otestovat. Myslím, že si ji dneska mohli otestovat, tím uzavřeme naší poslední soutěž, ale to si necháme až za chvíli. ICS mě velmi zaujalo tím, že do toho balení nedává, jak je zvykem, jenom klasickou pistoli a zásobník. Co tam máš ještě? Ano, mám tady kompenzátor na tlumič. To znamená klasická redukce, je to nějaká, víš, kolikátka je tam závěr? Bude to 14 určitě. Klasická 14 teda.
Já si myslím, že to je pěkná věc, protože takováhle věc mimo stojí pár korun, ale ji dostanete přímo k tomu balení. Je tady taky výměna, výměna hřbet, zároveň podle toho, jaký máte ruce. Rovný? Ne, já osobně, no jak jako jo, ale mě vyhovali ten rovný, ale to jsme my, co máme rádi divné zbraně. Co ty zvýrazněný mířidla? Zvýrazněný mířidla? No, tohle ten model je zrovna nemá. Nebo takhle, má, samozřejmě má. Ale já jsem myslel, že se bavíš o těch, co snad budou u dalších modelů. Budou dokonce u dalších modelů nasvětlovací? Měly by jako, to... Jako u luministy nějaký, co budou svítit? Ano, budou, měly by být svítivý. Já jsem posílal některé poznámky, které jsme sepsali na IVě. A zabývali se s tím na konferenci, dejme tomu. Všichni mi psali, teda, že to probírali, tak uvidíme, jak to dopadne. Tak na druhou stranu známe to výrobci, že řeknou, že něco vyrobí, tak trvá spoustu let. Naposledy, když takhle někdo řekl, budeme mít ten už Škorpiona Evo, tak se čekalo tolik let, že byste se měli dočkat, jednodušší si koupit rovnou celou novou pistoli. Ta pistole, jak na tebe působila, když jsi viděl poprvé? Jako, měl jsi z toho jako pocit, že je to takové něco jiného, special, nebo přišlo hrozně takový jako familiární, že už jsi měl pocit, jako bys tu zbraň už měl takovou jako předem ohmatanou? Jako. No takhle, je zajímavá, je zvláštní, v podstatě jsem nevěděl, co to je a vlastně do čeho to dám. A pak mě strašně překvapilo to, že to prostě do toho holstru na Glocka. To je prostě úžasná věc. Já jsem tam nějaký připravil. Že jsem samozřejmě věděl, že nebudeme lhát, jako trošku to tady jako připravujeme, jo, nebudeme dělat, že jsme teď náhodou našli od ASGčka. Úplnou náhodou se nám tady na tom pultě, ačkoliv normálně mají tamhle někde vzadu, mají regál, tak se nám tady objevil holster na tom uklizeném pultě. Tady ukážu, tohle to je, koukám na mé s nějakým jako pádlem, jen za opasek, je to... V podstatě takový jen klasický celopas, já vám neřeknu, z jakého materiálu to přesně je, oni to tady ani nepíšou, oni tady píšou jenom statečně polymer. Kdo z vás se trochu vyzná v chemii, tak ví, že polymer je v podstatě skoro všechno. Nicméně, zkusíme ho tam, jak tam sedí. Zkusu otestu, jestli to, ale fakt, že jo, jak prdela hned. Normálně vůbec nehne se nahoru dolů nic, co zmáčknu, normálně je v pohodě, ale má to i... Aby se vám muška nějak nepoškodila, jo, je to tam pěkně vidět, opravdu pěkný. Tlumeč by musel být o něco menší teda, ale jako musí říct dobrý. Co se týče rozborky ty zbraně, dá se nějak normálně servisovat, že nejčastější problémem veškerých plynovek, který já jsem vždycky na krámě prodal, byl zákazník. Mm-hmm. Čistě proto, že zákazník většinou má pocit, že vezme pistoli, bude s ní střílet a vydrží tisíce a tisíce rán. Načež za 2 měsíce přišel, jednou mu do toho padlo trocha písku a už a bylo po legraci. Rozborka je jednoduchá, jak jsi teď viděl během pár vteřin. Dobře, vy jsi si dobře všimnul, tam je nějaká, můžeš to ukázat ještě líp jednou na kameru? Tady je vlastně tady tato páčka, kterou dostanete tady do té pozice, tam je vyfrezovaný oblouček. Mm-hmm. Vrátím a je zase plně funkční. Jasně. Což je super, já se ještě podívám, uvidím, jestli to zvládnou i takový lemry, jako jsem, já, protože u mě je známo, že já jsem antitalent na cokoliv technického. Jo, fakt jo, hele, šlo to rychle. Jak můžete vidět uvnitř, je tam v podstatě většina těch standardních dílů, je normálně kovová, odmatelný trn, kovový hop-up, regulatelný hop-up, to je velmi důležitá věc v dnešní době, pastový píst, všechno tam v podstatě je takový úplně obvyklý. V protikuse opět všechno kovový. Jo. No, povídej. Obsah balení obsahuje... Moment, já jsem to tady dal. Jo, už. Tak, to je ale trapné. Tak. Jako uberete vždycky ten vodící trn. Ale všiml jsem si, nebo to má žádnou pojistku nebo nic? Pojistka je tady řešena podobně jako u brokovnice a je bez na spoušti. A taky je na levou i pravou stranu. Pamatuju si tvojí první seznámení s touhletou zbraní. No jo, tak jsem si ji pokusil zmáčknout. No bože, no. Máme zaostřenou? No, myslím, že jo. Ale je to dobrý. Dobře. No. Co zásobník? Na kolik ran? Výrobce doporučuje 24 ran maximálně, ale dá se tam dát více, ale
lepší je se řídit asi doporučením výrobce. No, já mi se tam podařilo dát nějakých 25 ran, když jsme to testovali. Já jsem již přemýšlel, na co se zákazník, co by zákazníka mohl opravdu reálně u té pistole zajímat. Že to má polymerový tělo, kovový závěr, kovový zásobník, že tam je montáž, to zákazníka až tolik netrápí. Většinou zákazníků zajímá výkon, a co je důležitější, kolik ran to dokáže nastřílet na jedno naplnění zásobníku. Tušíš, jaký je tam výkon u té pistole? Tuším teda, aspoň to jsem si přečetl, je tam nějakých 90 metrů za vteřinu. No, my jsme to měřili a nafoukalo nám to nějakých 94-95. Moje otázka byla zbytečná, ale potřeboval jsem dát prostor. Co se týká toho vystřílení toho zásobníku, kolik na jedno naplnění plynu vystřílíme kuliček z jednoho zásobníku, to vážně netuším. Nevím, jestli jste to někdy testovali. Netestovali a jelikož já jsem ten dneska rozmístil terč, seš na závěr jako host a slibovali jsme, že z něčeho budeme střílet, tak by podle mě nebylo špatný to otestovat. Zkusíme si, kolik tahle ta konkrétní plynová pistole dokáže nastřílet na jedno naplnění plynu kuliček. Nebudeme řešit výkon, budeme střílet na takovou tu běžnou kontaktní vzdálenost, to znamená zhruba na tu vzdálenost, jako jsme minule stříleli s granátometem, jako bylo stříleno do mě, nebylo to nic pěkného. Nicméně to je běžná taková ta CQBčko, jasně, no, tak ty jsi seděl doma, všem se to líbilo, všichni, co seděli doma, se to líbilo. Já jsem na to musel koukat několik, protože většinou přes ty slzy a jo, tak smích. Já to měl hned z první ruky, já to měl nejlepší. Kamarád mi to pouštěl ve smíčce, udělal takový gif. Každopádně, my naplníme zásobník, respektive já už jsem ho akčně naplnil. Abych ukázal, není v něm žádný plyn, ale za to je v něm 24 kuliček. Kuličky tady máme někde další, který do toho pak naplníme. Za okamžik se přesuneme na naší improvizovanou střelnici. Snad se časem zmůžeme na něco lepšího než jen improvizovanou střelnici. A zkusíme to. Ale aby to pro vás mělo nějaký náboj a zajímavost, tak si dáme naší poslední závěrečnou soutěž. Tou poslední závěrečnou soutěží bude... To bude třetí a poslední soutěž. Tak si zasoutěžíme za prvé, bude součástí tohoto peku soutěžního, bude tato nášivka od ICS. Tentokrát pískovějších barev, aby vás neprozradil, aby si se nestěžovali, že je červená. Samozřejmě stylová BLE nášivka, krásná plastová, ale co je hlavní, a to je úžasná věc, je tahle ta sada nářadí pro ICS. Fakt nekecám, tady je všechno, co potřebujete, abyste rozebrali. Kompletně rozebrali a složili jakoukoliv zbraň od ICS. Je to pravda? Je to pravda. Je to opravdu zkoušený, je to testovaný, není na zbraň od ICS žádný šroub, žádná matice, nic, na co by vám nestačil tenhle ten prostě univerzální nástroj. Tohle to bude závěrečná odměna pro naší závěrečnou soutěž. A v této závěrečné soutěži se vás zeptáme tedy na jedno. Kolik ran si myslíte, že nastřílí pistole ICS BLE? Ble. To je stejný, ten název vymýšlel. Je to název pro Českou republiku samozřejmě. Ne. Ono totiž BLE znamená Black Leopard Eye. Něco jako černé leopardí oko. Jo, tady je to. Uvidíme toto. Jo, a ono to je BLE. BLE XAE. Extreme Ambi Enhanced. Ne, je to extrémní pro oboje ruky a obohacení asi uranem. Nevím. Nicméně přesuneme se na střelnici a otestujeme to. Můžeme, Míšo? Jo. Zkusíme? Dobře. Tak, já vezmu plyn. Já pistol a zásobník. Já vlastně ty máš ten jeden, že? Já mám tady jeden. Já vezmu k tomu kuličky jedné nejmenované konkurenční značky. Tak a jdeme vedle. Tak. Jdeme na to. Tak, zůstane tady, dál si nebudeme chodit. Tak. Víme to všechno? No, schválně se zeptám. Když už tady stojíme, co nám s Riddickem chybí?
Brýle. Správně, správně, brýle. Máme tady někde? Moment. Já... Odložíme zásobu. Tady, moment, dojdeme pro brýle. Nebo Míša nám dojde pro brýle. Dojdeme. Ale to je takový... Já to nechci říkat, ale když ten zásobník upadne, víte, jak to chodí. Což je ale dobrá věc, jak tady vidíte, tady nahoře je samozřejmě, jako u všech, skoro u všech pistolí, plastová vývodka. Kdyby vám náhodou ten zásobník upadl, není problém, máme díly, opravíme, tak jako vlastně u všech zásobníků na plynovky, co tady jsou. Tak, máme ty brýle, Míšo, nikde? Ne, já jsem běžel pro internet. Aha, on běžel pro internet, aha, dobře, tak já jdu pro brýle. Že jsme byli chvilku. Chvilku. Proč mi to zbraň ještě? Na mě to teď? Já si vezmu modré. No, máš, testujeme, tady jedny pro tebe. Ukáž, co ukazujeme, mě se to rozebírá skvěle. Aha. Hustý. Tak. No, jelikož, tady přidáme dále, jelikož Riddick je tu dneska naším hostem, bude mít právo prvního zásobníku on, já ještě prostě tu... My zkouším, používáme klasický Ultra Air, což je podle mě ten nejuniverzálnější plyn. Rady, jsou první typy, dáme si typy i my? Dáme si typy, můžeme si dát, kolik si myslíš, že to vystřílí kuliček na jeden zásobník plynu? Asi si jistý, pokud nepůjdeme rychle zbytečně, tak dva zásobníky určitě. Zkusíme tak, aby jsme vystřelili to, budeme dávat nějaký, budeme... Takže pokud budeme klasicky, tak já říkám 62. 62, to je zajímavý tvrzení. Já jsem skeptik a patřím mezi ty lidi, kteří říkají, že když už musíš vyndat zásobník a dávat do něj kuličky, tak fouknout do něj plyn neuškodí. Takže já si tipuju, že ten zásobník dá 42 rán. Já si myslím 42. Co ty? Jak moc věříš? Ty dva určitě. Dva zásobníky, to znamená to nějakých, tady v tomto případě je to 48 rán. 48 rán určitě, možná 2,5. Ještě se tam plnil z toho normálně teplej. Normálně teď, jak jsme tady máme normální teplotu, normálně, tak jak na ten plyn je tady zkušební, ten normálně používáme tady jako na zkušební, takže nám tady leží, je tady běžná tuková teplota. Rád bych argumentoval, že vidíte, že jsem v krátkém rukávu, ale já v krátkém rukávu chodím pořád. Typy se motají lidí kolem 40 až těch 65. Samozřejmě naše typy jsou nesoutěžní. Naše typy jsou samozřejmě nesoutěžní, jako jo, to je jenom my, aby jsme vás trochu vyhecovali. Připomínám, máme tam ještě dvě soutěže. U jedné jsme se ptali, kdy se poprvé, v kterém roce se poprvé objevilo AK od Classic Army, jejich 74 AKčko. A v druhém jsme se ptali, kolik LCTčkových zásobníků máme aktuálně skladem, kolik různých typů, jo, kolik různých typů pro AK. Pro AK, to znamená, kolik najdete na našem e-shopu třeba položek, zásobník pro AK od LCTčka. Tak. A jak říkám, je tam malý chyták, takže opatrně na to. Jdeme na to? Můžeme jít na to. Dobrá. Takže v řeký dalenosti to je asi... Tadyž je zhruba, to je... Hele, budeme stát, aby to bylo hezky vidět na kameře. Aby to bylo vidět, takže... Tady? Tady, posuň se, pojď. Ještě, dozadu. Já se mihnu tady, abych viděl, já budu sledovat, jestli se teda zcela nebezpečně, budu sledovat, takhle, na té pistoli nemáme nějak zásadně seřízený hopa. Takže Honzo, předem se omlouvám, kdyby jsme náhodou přelítli tu desku a ty dveře, jak jsou tam vzadu, tady... tak se pak nějak dohodne, jo? Tady je terč, vidíte ten karton, pokusíme se, aby se do něj všechno zabodlo, ale budeme počítat hlavně výstřely. Byl zásobník a jdem na to. Tak. Zkusme. Budeme dát takový nějaký třeba takovou tu vteřinovou pauzu, něco takového, no, co tím je to, aby to bylo takový... Pěkně kopé.
Stříjí to lehce, dolů, doprava. Já nic tak... nevidím, já se jenom slyším, že to tam dopadá. Kope pěkně, ale pěkně kope. Jaký je zpětný ráz? To je obstojný, příjemný. Zase musím závěr, tak dáme zásobník. Já, aby všichni viděli, že jsme stále na kameře se zásobně, podej mi plyn, teda podej mi plyn, podej mi kuličky, pardon, tak jim jsem chtěl dávat. Tak, pokud by vás zajímalo, jakou značku kuliček to používáme, tak jednu z mnoha, které ten nabízíme, jo. Sám jsem zvědavej, nevěřím tomu, že to dostřelí dva zásobníky. Takových plynovek jsem moc nepotkal a že už jsem střelil z hodně beret. Tak. Dám to, tak. Jsem furt ještě old school hráč, jsem zvyklý plnit kuličky doslova ručně. Z vlastní praxe můžu doporučit, nepoužívejte trubičkový plničky, ty jsou hrozný. Docela slušně se dají použít tyhle ty, ale furt mi nepřijde moc praktický. Tenhle ten postup má jednu nevýhodu, když jste v poli a máte fakt špinavý ruce, tak si to dáváte na ty kuličky a to není nic moc dobrýho. Já spočítám, kolik tam mám teď, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, to je 22 kulí, 22, 23, 24, jo, vidíte to, je tam 24 kulí, teď je řada na mě. Dobrá. Převezmu pistoli, budu vidět, Míšo? Jo. Tak, teď je řada na mě, ukázat, jak umím hrozně dobře střílet. Tak. Můžem? Musím říct, že teda zpětný ráz je stále ještě dost silný. Chod spouště je na mě teda zbytečně dlouhý a nemám rád, jak se v půlce, to můžu ukázat, jak se v půlce tady dělí ta spoušť, nevím, koho to kdysi napadlo, není to jediná pistole, která to má, mě to úplně nevyhovuje. Cítím, že už bloubek trošku slábne. Už to není ono. Moment. Teď bych přísahal Bohu, že jsme vystřelili na prázdno. Ne, nevystřelili. Tak. Jedna kulička vypadla. Tak. Tak, dostřelili jsme. Nicméně musím říct, že dlouhou dobu ten zpětný ráz byl fakt silný. I po tom druhém zásobníku. Ten první zásobník bez problému, tam se nezměnila ta síla toho. A my se podíváme za okamžik, který to je. A my se na to podíváme, tak ukončíme tedy předchozí dvě soutěže. Dejte poslední tipy, já se pak udělám na video hezky postupně, protože až teď řeknu odpovědi na ty předchozí otázky, tak máte smůlu. Tak, první AK od Classic Army, což bylo AK, což bylo CA AK 74, potažmo pod označení SLR 105A1, v černé verzi tehdy to ještě úplně nemělo, tuším, že kovový, teda ocelový tělo, tak se objevilo v roce 2005. Vím to proto, že to první jsem si kupoval já a hlavně ICS a VFC uvedli své modely teprve v roce 2006 a Mariuka až v roce 2007. Mimochodem pro Mariuku to byl hrozný propadák. Jo, přišla hrozně pozdě, trochu už byl zabraný. Takže to je odpověď na tu první otázku. A ta druhá otázka, kolik máme v nabídce, já se musím teď podívat, ale... celkem bychom jich měli mít, pokud si dobře pamatuju, a já si to ověřím potom na e-shopu, a vy si to budete moct taky ověřit na e-shopu, tak jich celkem 11 nebo 12. Já to mám napsat. 12 plus nějaký ještě. Ano, přesně tak, tak je to 12. A je to 11 zásobníků pro AK od LCT, najdete samozřejmě v kategorii elektrické zásobníky do elektrik typu AK. Tam skutečně najdete, máme všechny, máme plecháče, černý plastáky, oranžový plastáky, plastáky takový namodralý barvy, my se to pojmenujeme jako plam, jako švestková, fakt nekecám, nenapadlo nás, jak to v češtině nějak jako pojmenovat, jo. Ale co je chyták, tak
my máme i zásobníky, když se podíváte do kategorie ostatní zásobníky pro elektriky, tak tam najdete zásobníky pro PP19, což je AK od LCT na 9mm náboje a to je ten chyták. Takže pokud si čtete tyhle ty dvě dohromady, tak by to mělo být 12. Kouknu na to, kdo to vyhrál. Uvidíme, jestli si připravený. No a teď se podíváme na to poslední. A to je, kolik kuliček tady zbylo. No. Jako... musím říct, že Riddick byl blízko. A já byl jako podrž pistoli. Tady vidíte, že ještě kulička je. Ještě tady kulička je. Připomínám, že jednu jsme zahodili. Takže se jako nepočítá, ale vidíte, zásobník je prázdnej. Celkově z 24 kuliček zůstaly tady 3. Jednu jsme zahodili, takže vystřelili dalších 20. To znamená 44 ran jsme vystřelili na jedno. Ano. To jsem počítal, to je právě ona, to je ta jedna. Takže celkově jsme vystřelili 44 ran na jedno nabití plynem. Jsou to standardní podmínky, je tady nějakých 20 stupňů nad nulou, což není nejtepleji, věřím, že v létě by to nastřílilo víc. První zásobník, bez problému, tam to střílo úplně nádherně, opravdu silný zpětný ráz, bylo to citelný, bylo vidět, jak se to rychle hejbe. Ten druhý zásobník do té první poloviny, taky bez problému, druhá polovina už to bylo znát, jo, jak jsem tam pak zmiňoval, že blbek jako slabší, už se mi tam zdálo, že ta zbraň někomu nepodala. Takže za mě musím říct dobrý výsledek, na plynovku hodně slušný, není to úplně zvykem, znám několik plynovek takových těch běžných typů, co jsou rádi, že vystřílejí jeden zásobník. Jo? Takže 44 ran, já myslím, že to je dobrý výsledek na tuhle pistoli, což je pro vás o to lepší, když bude nouze, fouknete plyn a prostě ještě pár lidí můžete s tím sejmout. No a tím jsem uzavřel naši poslední soutěž, já se teď hned po streamu na ten stream podívám, potřebuji se podívat na mé úžasné já. Dalšího streamu se dočkáte opět za 14 dní. Já vám to 100% neslíbím, ale pokusím se, aby jsme zase ten příští stream, moment, kde je, co? Není to v období Border War? Border War je příští týden. A za dalších, a to bude úterý, a to už je po Border Waru, takže budu s nějakými zážitkama z Border Waru, v kterých není moc, když stojíte celý den za pultem. Nicméně, za 14 dní pokusíme se ten stream zase trošku ozvláštnit a možná neskončíme jenom tady v té temné prodejně, ale vidíme, jak bude přát počasí, jak bude světlo a podívali bychom se i o něco vejš. Možná začneme i o něco dřív, ale jako vždycky se to dozvíte ten den, až budeme začínat. Takže za 14 dní v úterý zase, mějte se. Ahoj.